Podívejte, agáve. Znáte ji? Ještě jsem ji nikdy neviděla kvést. Já také ne. Kvete jen jednou za svůj život. Dokvete a umírá. To zní příliš poeticky, nezdá se vám? Je to setkání snu se skutečností. Skutečnost a sen. Co pak se vůbec někdy setkávají? Mně se setkali. Ve vás. Pojďme raději, Otis. V tomhle se bychom zabloudili, vyřekla má babička. Tak, a já vás chtěl přivést na správnou cestu. Ztratila jsem rukavičku. Podívám se po ní. Nenamáhejte se, nemám ani tušení, kde jsem ji ztratila. A kdo ví, kde teď už je? Ale nemůžu přece jít v jedné. Dejte mi ji, prosím. Co s ní budete dělat? Bude to můj talisman. Přinesem mi štěstí.